Příběhy lidí spojených kolem atentátu na Heydricha jsou i po dlouhých desítkách let stále laické i odborné veřejnosti neznámé. To je případ i rodiny Jaroslava a Marie Starých. Toto pojednání mohlo vzniknout jen díky zachovalé korespondenci, kterou dal k dispozici autorovi synovec Jaroslava Starého Josef Vančura ze Šestajovic. Díky dochovaným dopisům můžeme rekonstruovat život Jaroslava Starého v době první světové války, kdy byl internován ve Velké Británii a později vstoupil i do řad armády britského impéria. Jaroslav Starý se narodil 22. dubna 1891 v Sobíňově Josefu Starému a Josefě Staré. Jaroslav měl staršího bratra Josefa a mladší sestru Marii. Vyučil se zahradníkem a jako 19-letý mladý muž byl v roce 1907 odveden k 60. pěšímu pluku do Miškolce, kde sloužil u 10. roty. Po návratu z vojenské prezenční služby odešel Jaroslav z rodného kraje a usadil se jako nájemník v novostavbě vilky v Klánovicích v čísle popisném 38, která patřila Janu Tanečkovi. Zde vykonával zahradnické řemeslo. Pravděpodobně v roce 1914 odjel do Velké Británie, kde jej zastihl začátek první světové války. Dostal jsem právě od Pepi lístek, píše, jaký jest zmatek a bída. Lituji, že vám nemohu ničím pomoci. Přišlo to tak náhle, bude-li evropská válka, budu zadržen jako vojenský zajatec. Pište mi prosím vás na starou adresu. Kdybych byl zajat, tedy bych se snad alespoň najedl. Je zde také velký rozruch. Domů již by se nebylo možno dostat. Lituji, že nemohu být u vás, ale doma bych v žádném případě nemohl být. Psal Jaroslav Starý z Londýna svým rodičům do Sobíňova jako reakci na právě proběhlé události. Jaroslav Starý se ocitl na území státu, s kterým bylo Rakousko-Uhersko ve válečném stavu. Stal se pro hostující zemi možným nepřítelem, ač z již citovaného textu na odeslané pohlednici lze odvodit, že by měl nejspíš mnoho problémů bojovat za císaře pána a jeho rodinu. Na podzim roku 1914 se naplňuje předpoklad, který Jaroslav Starý vyslovil ve svém dopise před vypuknutím války. Je internován v zajateckém táboře. Díky korespondenci, kterou mohl udržovat se svou rodinou i v době válečného konfliktu, můžeme dnes rekonstruovat, jak celé zajetí prožíval. V prvním dochovaném dopise z anglického zajetí, odeslaném z Portsmouthu 25. ledna 1915, psal o naději, že válečný konflikt brzy skončí a že se záhy podívá domů. Prosil rodiče, aby mu častěji psali, ale z důvodu rychlejšího doručení mu na dopisy nelepili žádnou známku. Dále píše, čas nám zde dosti rychle uběhl, neb nás zde bylo asi 30 Čechů. Byl zde též Jaroslav Mejcký z Chrasti, ale byl právě dnes puštěn na svobodu. Doufám, že též na mě přijde brzy řada i na všechny ostatní Čechy. Poměry v anglických zajateckých táborech se s pokračující válkou pomalu lepšily. Od února 1915 začali dostávat internovaní zajatci denně noviny a tím začali být lépe informováni o událostech ve světě. Jaroslav Starý se snažil volný čas v zajateckém táboře vyplnit četbou knih, které se mu podařilo sehnat, a začal se věnovat pilně výuce ruského jazyka. Vzájemná výměna dopisů mezi ním a jeho rodiči přes frontové linie zdaleka nebyla bez problémů, mimo jiné ji zdržovalo mnoho administrativních opatření. Dopisy chodily i s 3měsíčním zpožděním a některé nedošly vůbec. Jaroslav Starý naléhal na své rodiče, aby dopisy posílal bratr, který byl schopen psát anglicky nebo francouzsky, a to z toho důvodu, že jdou dopisy těmito jazyky psané rychleji, jelikož jsou snadnější k cenzurování. V dubnu 1915 Jaroslav Starý změnil místo své internace. Z přístavního města Portsmouthu, ležícího jihozápadně od Londýna, byl přeložen do města Dorchester, asi 120 km vzdáleného západním směrem od Portsmouthu. Zde byl britskou vládou vybudován zajatecký tábor, postavený z dřevěných baráků. V dopise čteme. Poměry jsou dosti uspokojivé, strava je dobrá a dostatečná. Jaroslav Starý se zde dostal do společnosti zajatých německých vojáků a Poláků. S Poláky udržoval blízký kontakt. Litoval jen toho, že nemá dostatek knih,
kterými by mohl lépe využít volný čas. V dopise z 3. června 1915, který píše Jaroslav Starý svým rodičům do Čech, se dostavuje již bez naděje, která se téměř po roce internování postupně vkrádala do jeho mysli. O sobě je totiž schopen napsat již jen dva řádky. Já jsem zdrav, ale dlouhá chvíle nás moří a není naděje, že válka brzy skončí. Jinak nemám co psáti. Na druhou stranu je dychtivý zpráv z domova o svých blízkých a podobně. Velmi jej zajímá stav bratra, který musel na rozdíl od něj po vyhlášení mobilizace nastoupit do CAK armády a krátce po nasazení na frontu byl zraněn. Kuličkou dostal jsem to jako opouti. Hodinky mě zachránily. Jinak jsem byl pryč. Možno, že nás pošlou do Čech. Až se uzdravím, pojedu přes Čáslav, kde nás znovu vyzbrojí. Zranění to muselo být vážné, když se Jaroslav Starý v dopise ptá, zda je bratr stále ještě v nemocnici v Kutné Hoře. Jaroslav Starý píše domů 15. června 1915 další dopis. Tentokrát opět z jiného místa, z Wakefieldu v severní Anglii. Změna mu musela prospět, neboť píše: mám se na nynější okolnosti dosti dobře. Zajatci nyní mohli čas vyplnit i sportem. Postavili jsme si zde hrazdu a pěstujeme trochu tělocvik, aby nám lépe ušel čas. Ve Wakefieldu dostal Jaroslav Starý i své vězeňské číslo 1542. S prodlužujícím se válečným konfliktem začala váznout i vzájemná korespondence Jaroslava Starého s rodiči a sourozenci v jeho domovině. Poslední dochovaný dopis, který odeslal z Wakefieldu, je datován 2. července 1915. Napsal v něm o velké nudě, kvůli které čas utíká velmi zvolna. Jediné rozptýlení jim umožňovala hrazda, na které podle nálady cvičili. Pak nastává víc než 3měsíční pauza, ukončená dopisem z 12. října 1915 ze skotského města Stopes blízko Harwicku, kam byl několik dnů před odesláním zmiňovaného dopisu Jaroslav Starý přemístěn. V dopise se omlouvá, že nemohl dlouho psát a ani jemu 2 měsíce žádná pošta nedošla. Vinu za to dává stálému měnění adres. Přesto z dopisu pramení jisté uspokojení s dosavadním místem pobytu, když píše: líbí se mi zde, neb jsem zde v krásné hornaté krajině. Do nejbližšího města to jest asi 6 kilometrů. Po tomto dopisu následuje velká časová proluka. Další dopisy do vlasti, které se alespoň do dnešních dnů dochovaly a jsou známy badatelům, pocházejí až z roku 1919, tedy po skončení první světové války a vzniku samostatného Československa. Je tedy možné usuzovat, že snaha udržovat písemný kontakt ze strany Jaroslava Starého a jeho příbuzných určitě musela být, ale technické podmínky a neochota válčících stran této dopisní výměně bránily. Další osudy Jaroslava Starého tak můžeme rekonstruovat na základě jeho poslužného legionářského spisu, který se dochoval ve Vojenském historickém archivu, jenže součástí Vojenského ústředního archivu v Praze. Tak jako v Rusku byla v letech 1916 až 1917 prolomena mezinárodní úmluva o tom, že do armády nemohou být přijati zajatci nepřátelského státu, musela tato změna vzhledem k délce trvání válečného konfliktu a postupného vyčerpávání bojujících stran proběhnout i ve Velké Británii. Svědčí o tom fakt, že Jaroslav Starý, poté co byl propuštěn z internačního ležení, vstoupil dobrovolně dne 2. července 1917 do britské armády. Přijat byl do kvartálního královského pluku západního Kentu pod identifikačním číslem 27776 a po krátkém výcviku byl poslán lodí koncem srpna 1917 s tímto plukem do Indie. Jeho cesta vedla kolem západního afrického pobřeží. Protože trasa přes Středozemní moře nebyla z důvodu přítomnosti nepřátelských ponorek bezpečná. Jaroslav Starý tak mohl na své plavbě navštívit na západním pobřeží Afriky ležící stát Sierra Leone, kde jeho loď zakotvila na 10 dnů. Dalším cílem plavby se stalo Kapské město, kde posádka strávila 2 dny.
Poté zakotvila na 6 týdnů v Durbanu na východním pobřeží tehdejší Jihoafrické unie. Tímto městem byl Jaroslav Starý přímo unesen. Město jest velice pěkné, krásné výstavní budovy, pěkné parky a nádherná botanická zahrada. Náš tábor byl jen asi 100 metrů od moře a koupali jsme se každý den. Na mě to dělalo více dojem jako Riviera než Afrika a loučil jsem se velice nerad. Po opětovném vyplutí loď udělala zastávku na 3 dny v bývalé německé východní Africe a teprve v listopadu doplula do Bombeje. Odtud hned vojáci vyrazili do Jabalpuru ve střední Indii, kde byla dislokována jejich jednotka. Na asijském kontinentu při zařazování nových vojáků do funkcí se na žádost tamních vojenských úřadů přihlásil jako hudebník. Hrál na klarinet ve vojenském orchestru a paralelně na violončelo u komorního smyčcového souboru. V únoru 1918 se jejich jednotka přesunula k afghánským hranicím do města Quetta, ležícího v pákistánské provincii Balúčistán, asi 70 mil od afghánských hranic. Vysoko v horách Hindúkuš přes 5000 stop nad hladinou moře. Okolní hory jsou až 11 000 stop. Je to zde velmi pusté, skoro žádné rostlinstvo, nebězte zde málo vody. Prší zde velice zřídka. Co se flory týče, byl bych brzy hotov. Holé skály a pláně jen ojediněle živořící alpiny. A těch jest velmi málo. Půda jest velmi úrodná, ale není vody. Za celý loňský rok zde měli 2 deště, a ne velké. Pěstují zde révu v trénách asi 1 metr hlubokých, a kde možno zeleninu, hlavně melouny, které jsou výborné. Každá kapka vody se využitkuje. Afghánci též pěstují mnoho ovoce, hlavně révu a vlašské ořechy, které suší a vyváží ve značné množství, hlavně sem do Indie. První zprávu o svém synovi Jaroslavovi z Pákistánu dostávají rodiče přes svého druhého syna Josefa z Roudnice nad Labem, dne 10. dubna 1919. Josef se o osudech svého bratra dozvěděl z dopisu, který mu zaslal pan Veselý z Anglie. Bydlel na stejné adrese jako Jaroslav Starý a když Jaroslav odjel do Asie, udržoval s ním stále písemný kontakt. To napomohlo k tomu, že se od tohoto data opět rozproudila výměna dopisů mezi Jaroslavem Starým a jeho příbuznými. V roce 1919 vypukla 3. anglo-afghánská válka. Vůdce Afghánistánu Amunullah Khan vyhlásil nezávislost země. Anglické velení stáhlo své vojenské jednotky soustředěné v Pákistánu a Indii a nasadilo je na afgánskou hranici. Jednou z těchto jednotek, která se do konfliktu zapojila, byl i pluk královského západního Kentu, u kterého sloužil Jaroslav Starý. Pluk dostal 9. května 1919 rozkaz, aby se jednotka přesunula znovu do pohraničního města Quetta, které svou strategickou polohou mělo pro armádu velký význam. Pluk vyrazil dle rozkazu na cestu 11. května. Průběh celého konfliktu byl velmi rychlý. Afgánci ale po prvním utkání měli nepochybně dosti a žádali o příměří. Koncem května jsme jim vzali pohraniční pevnost a od té doby vyjednávají o mír a já doufám, že to brzy skončí, psal v dalším dopise Starý. V tom se nemýlil. Již 8. srpna byla podepsána mezi afgánskou a britskou stranou v Rávalpindí smlouva o příměří. V této smlouvě britská strana uznala samostatnost Afghánistánu. Od 8. června byl Jaroslav Starý hospitalizován v nemocnici v Quettě kvůli zimnici. Nesměl jsem z postele a nesměl jsem psáti, ale jsem zase zdrav a budu z nemocnice venku v několika dnech. Po rekonvalescenci, která trvala ještě 10 dnů po propuštění z nemocnice, byl opět odeslán ke své jednotce na afgánské hranice. To byl již podepsán mír mezi oběma státy. Horské kmeny afgánských bojovníků však stále nedávaly britským jednotkám pokoj a docházelo k vzájemným potyčkám. Proto Jaroslav Starý setrval s jednotkou v polních podmínkách na hranicích až do poloviny října. V tu dobu také mělo dojít k vystřídání čerstvými vojenskými jednotkami, dopravenými z Anglie podle nařízení, že vojáci zařazení do služby před 1. lednem 1916 budou demobilizováni a cizinci propuštěni ze služby. Jaroslav Starý byl ve stavu britské královské armády zaevidován jako Angličan, takže by se ho toto nařízení o propuštění netýkalo a musel by na svém postu sloužit až do dubna následujícího roku. Což se mu samozřejmě nechtělo. Těšil se domů a nabádal i své příbuzné, aby poslali do Londýna žádost o jeho uvolnění ze služby. V
Vše se podařilo tak, jak si Jaroslav Starý přál. Dne 19. října nastoupil na cestu do přístavního města Karáčí. Odtud podstoupil plavbu trvající zhruba 23 dnů přes Bombej a Suezský průplav do Anglie, kde ještě nastoupil na placenou 4-týdenní dovolenou. Čas strávený na dovolené chtěl využít k zakoupení ošacení pro sebe i pro své nejbližší, protože si byl vědom, že hospodářská situace v nově vzniklé republice bude mnohem horší než ve Velké Británii. Proto žádal rodinu o zaslání jejich požadavků, aby jim uvedené šatstvo mohl pořídit. Až když uvedené zařídil, vypravil se na cestu do vlasti, kde se pravděpodobně objevil již na Vánoce roku 1919. Během pobytu v cizině mu zemřel v dubnu roku 1919 otec. Ve svých dopisech na něj Jaroslav Starý několikrát vzpomínal. Mrzelo ho, že jej nemohl zastihnout doma živého. Stále jsem se těšil, že se vrátím ještě včas, ale osud mi to nedopřál. Chudák tatínek naší svobody neužil, ale jsem rád, že odešel s vědomím, že se naše sny vyplnily a že naše oběti nebyly nadarmo. Vzpomínal na něj i jako na hudebníka v souvislosti s tím, že si z Indie odvážel množství hudebních nástrojů. Z anglické armády byl Jaroslav Starý oficiálně demobilizován k 30. lednu 1920. Československé úřady jeho demobilizaci provedly až 24. dubna toho roku. Do odsloužených let v armádě se mu pak započítávala doba od nástupu do britské armády 2. července 1917 do 31. prosince 1919. Dle příslušných tabulek se mu tímto započítalo 7 let a 6 kalendářních měsíců aktivní služby v československých legiích. Po příjezdu do Československa se Jaroslav Starý opět usídl v Klánovicích do podnájmu v domku pana Tanečka s číslem popisným 38 a začal se věnovat své profesi zahradníka. V jeho práci mu pomáhala i sestra Marie, provdaná Pelikánová, která byla již v té době ovdovělá a měla dceru Věru. Jaroslav Starý tehdy prožíval nejkrásnější období svého života. Jediné, co jej trápilo, byly občasné záchvaty malárie, kterou si přivezl z pobytu v subtropickém pásmu. Snažil se i léčit tehdy dostupnými prostředky. Pravděpodobně se nejednalo o nějakou silnou formu malárie, neboť v jediném dochovaném záznamu o této nemoci prosí o zaslání antimalarik svou maminku v Sobíňově, kde léky zapomněl. V dalších dochovaných materiálech již o této nemoci není zmínka. Zahradnická živnost se mu začala dobře rozvíjet. Pan Starý totiž prostřednictvím svých příbuzných, kteří denně jezdili do Prahy za prací, dodával čerstvě nařezané květiny do květinářství ve středu Prahy. Proto si v sousedních Šestéhovicích mohl koupit pozemky a v roce 1928 si na nich vystavět rodinný dům, který byl skoloudován 17. prosince 1928 jako dům s číslem popisným 182. Sdílel jej společně se svou manželkou Marií, která v Šestéhovicích pracovala jako učitelka na místní škole. Marie Stará, rozená Hrůzová, se narodila v Praze 19. března 1902. Vystudovala učitelský ústav, kde také 6. června 1921 složila úspěšně zkoušku dospělosti. Po prázdninách 16. září 1921 nastoupila na místo zastupující učitelky na obecné 5. třídní škole v Kostelci nad Labem. Na tomto místě pobyla jen rok. Už 4. července totiž žádala okresní školní výbor v Brandýse nad Labem o udělení místa učitelky v okrese Brandýs. Příslušný okresní rada ji 8. července 1922 vyhověl a ustanovil ji zastupující učitelkou na obecní škole v Šestajovicích, kde měla zastupovat ve vyučování Františka Kříže, řídícího učitele, přecházejícího na měšťanskou školu pro chlapce ve Staré Boleslavi. Nástup byl umožněn k 1. září 1922. Od tohoto data se vine její učitelská kariéra, spjatá se Šestajovickou školou. Dne 26. července 1923, po ukončení školního roku, musela Marie Hrůzová znovu žádat o místo zastupující učitelky v Brandýském okrese a ve své žádosti tehdy uvedla,
aby jí dle možností bylo uděleno místo v Šestajovicích, kde dosud působila. Okresní školní výbor v Brandýse její žádosti vyhověl a paní Marie Hrůzová mohla po prázdninách 1. září na školu znovu nastoupit. Po odchodu řídícího učitele Františka Kříže do penze v únoru roku 1926 žádala Marie Hrůzová 24. března toho roku o to, aby byla jmenována definitivně bez určení místa právě na výše uvedený post. Na její žádost okresní školní výbor v Brandýse nad Labem reagoval 27. března 1926 přeposláním její žádosti Zemské školní radě v Praze, kterou doplnil zprávou, že na škole v Šestajovicích působí od 1. března 1926 na učitelské místě s uvolněnými požitky po Františku Křížovi. Činíme návrh, aby žadatelka ustanovena byla definitivní učitelkou bez určení služebního místa s platností od 1. října 1922. Zemská školní rada na žádost okresního školního výboru musela reagovat negativně, neboť 2. srpna 1926 Marie Hrůzová opět uctivě žádala o udělení místa zastupující učitelky v Šestajovicích. Tam se také Marie Hrůzová dnem 1. září 1926 opět přihlásila. Definitivního jmenování bez určení místa se Marie Hrůzová dočkala až 6. října toho roku, kdy podepsala obdržecí list. Ke jmenování za definitivní učitelku došlo od Zemské školní rady až 10. června 1927. S tím, že první platnost tohoto jmenování se vztahovala již k datu 1. října 1922. Marie Stará rozená Hrůzová byla za svou pedagogickou práci v letech 1922 až 30 hodnocena velmi dobře. V následujících letech až do roku 1938 byla klasifikována dobře. Rok 1936 pro ní nebyl zrovna šťastný. Od února až do listopadu byla na zdravotní dovolené. Za to následující rok byl povedenější. Tento rok odešel do penze dlouholetý řídící učitel Ladislav Liška a Marie Stará byla 23. ledna 1937 dekretem ustanovena od 1. února toho roku zatímní řídící učitelkou obecné smíšené školy v Šestajovicích. V této funkci se trvala až do 30. června 1938, kdy byla zproštěna místa zatímní řídící učitelky a od 1. července se opět stala zatímní učitelkou. Do funkce řídícího učitele byl tehdy jmenován František Vodrada. Jaroslav Starý se v Šestajovicích, stejně jako před první světovou válkou v Klánovicích, aktivně zapojil do československé obce Sokolské. Postupně se vypracoval do funkce náčelníka 4. okrsku Sokolské župy Barákovi. Tomu samozřejmě otevíral kontakty do sousedních jednot, jako byla jednota v Horoušanech, Nehvizdech či v Praze. V Sokole působila jeho manželka Marie. Válka do života manželů Starých zasáhla ještě před vlastním vypuknutím. Okresní školní výbor v Brandýse nad Labem totiž již 3. března 1939 důvěrně žádal okresní úřad v tom též městě o vyšetření velikosti podniku Jaroslava Starého a o prozkoumání jeho majetkových poměrů. Okresní školní výbor tak jednal na základě vládního nařízení číslo 379/1938 sbírky ze dne 21. prosince toho roku o úpravě některých personálních poměrů ve veřejné správě. Toto nařízení reagovalo na velký přísun vyhnaného českého obyvatelstva ze zabraného pohraničí. Vláda si od tohoto nařízení slibovala vytvoření volných pracovních míst ve státní správě tím, že propustí některé zaměstnankyně, které jsou sociálně zajištěny buď svými manželi nebo vlastním majetkem. Bohužel důsledky tohoto opatření dopadly i na Marii Starou. Ta byla na základě tohoto nařízení podle paragrafu 8 a paragrafu 9 zproštěna služby ke dni 31. května 1939, což jí bylo oznámeno dopisem z okresního školního výboru v Brandýse 22. dubna. Marie Stará se však nechtěla svého místa vzdát. Proti výpovědi podala 15. května odvolání. 24. srpna Ministerstvo školství a národní osvěty výnosem z 11. srpna její odvolání zamítlo. K platovému vyrovnání pak došlo až 23. ledna 1940, kdy jí bylo přiznáno tzv. Odbytné ve výši 12 636 korun.
Tímto datem také definitivně skončila její učitelská kariéra na obecné škole v Šestajovicích. Život manželů starých radikálně změnila noc z 28. na 29. prosince 1941. Tuto noc byla v katastru obce Nehvizdy vysazena paraskupina Antropoid ve složení rotmistr Josef Gabčík a rotmistr Jan Kubiš. Jejich první snahou bylo soustředit uschovaný operační materiál na bezpečné místo. Proto se 13. ledna 1942 vypravil Jan Kubiš do Nehvizd, kde vyhledal zahradníka Antonína Sedláčka. S ním pak veškerý materiál přenesl do jeho domu v Nehvizdech. Tehdy Jan Kubiš využil kontaktu na Františka Kroužila, který dostali od pana faráře Františka Samka z Nehvizd. František Kroužil se tak postavil na první místo ochotných sokolských činovníků, kteří provázeli skupinu Antropoid až do jejího konce. Kroužil do odvozu vybavení skupiny zapojil v sousední vsi bydlícího Břetislava Baumana a Jaroslava Starého ze Šestajovic. Se jejich pomocí se dopravené zbraně a výbušniny dostali postupně na bezpečná místa v Praze. Po odvozu operačního materiálu z místa seskoku o odbojové činnosti sokolských činovníků v Nehvizdech, Horoušanech a v Šestajovicích nemáme žádné informace. Zdá se, že odbojová sokolská organizace v Praze se plně o příslušníky skupiny Antropoid i dalších skupin, které přicházely od konce března roku 1942 do protektorátu a uchytily se v Praze, dokázala postarat. Co však už nedokázala ilegální organizace unést, byla zrada parašutisty Karla Čurdy ze skupiny Audistance, který se dobrovolně přihlásil na řídící úřadovně gestapa v Praze v Bredovské ulici. Od 17. června vypukla vlna zatýkání, která vedla až k 13. červenci, kdy byl zatčen Jaroslav Piskáček. 15. července dorazilo zatýkání do Šestajovic a Horoušan. V tento den byli zatčeni mlynář Břetislav Bauman a zahradník Jaroslav Starý. Na zatýkání v Šestajovicích vzpomínal pan Josef Vančura, synovec Jaroslava Starého. Šel jsem akorát ze školy ke strýci na oběd. Stavení měli totiž kousek od školy, hned za zdí Friedmanova statku. Často jsem tam takto chodil, protože u strýce žila i moje babička. Tedy jsem se ale nedostal ani na roh zdi, kde cesta zahne v pravém úhlu doprava a míří k domku strýce. Již před tím rohem stálo auto a opodál chlapi v kožených kabátech, kteří mě nechtěli pustit dál. Jak je z uvedeného zřejmé, úředníci gestapa dorazili do Šestajovic kolem poledního. Jednalo se o zaměstnance řídící úřadovny gestapa v Praze, vedené komisařem Paulem Šumem z oddělení 2G. Zadrženého Jaroslava Starého naložili do připraveného vozu a jeli s ním do sousedního Roušan. Zde byl týmiž úředníky zatčen Břetislav Bauman. Pak již jejich společná cesta vedla na služebnu četnické stanice v Nehvizdech, kam asi o 19. hodině přivezlo pražské gestapo rolníka Břetislava Baumana z Horoušan a Josefa Starého ze Šestajovic. Vyslýchali je pro podezření z nadržování parašutistů. Jak je uvedeno v záznamu výpovědi Václava Krejcárka, okresního štábního strážmistra Sboru národní bezpečnosti. Zde byli oba muži podrobeni výslechu, z kterého místní četníci vytušili, co se tehdy v noci z 28. na 29. prosince 1941 v katastru jejich obce událo. Na základě toho byl četníky varován Antonín Sedláček, majitel zahradnictví, kde si parašutisté ukryli svou výzbroj. Dostal tím čas a prostor k zahlazení všech zbývajících stop, které ještě z prosincových a lednových dní po parašutistech v jeho zahradnické boudě zbyly. Týden po zatčení Břetislava Baumana a Jaroslava Starého k Antonínu Sedláčkovi přišlo gestapo v síle 9 mužů. Na to všech 9 začalo kopat v mojí zahradě, v kompostu a místy po zahradě. Nářadí zpřeházeli, ale nic nenašli. Já jsem zanechané věci jako krabici, 3 polní lopatky, gumové podložky zakopal, takže nenašli nic. Na zakopání těchto věcí jsem byl upozorněn oběma parašutisty, kteří věci na místě zanechali, a zvlášť neupozornil strážmistr Václav Krejcárek, uvedl ve své výpovědi Antonín Sedláček. Po výslechu v Nehvizdech byli Břetislav Bauman a Jaroslav Starý převezeni do vazební věznice gestapa na Pankráci s tím, že Břetislav Bauman byl úředníky gestapa předán vězeňskému personálu ve 24 hodin. Z největší pravděpodobnosti byl ve stejný čas zaevidován ve vazební věznici i Jaroslav Starý.
Po zatčení Jaroslava Starého se snažila jeho nejbližší rodina něco podniknout pro jeho záchranu. Přes osobní konexe se ho pokusili z vězení vykoupit. Avšak Němec, přes kterého tento pokus učinili, od zprostředkování nakonec ustoupil, když zjistil, že se nejedná o hospodářský přečin, ale o odbojovou činnost, spojenou s atentátem na zastupujícího říšského protektora. V dosud neznámém čase byla zatčena i manželka Jaroslava Starého, Marie. K zatčení došlo jako u ostatních žen sokolských odbojářů, které postihl stejný osud koncem srpna roku 1942. I další osud těchto žen byl stejný. 15. září 1942 byly eskortovány do vazební věznice pražského gestapa v Terezíně. Tam oba manželé na oddělených celách čekali na koneční ortel. Ten přišel 29. září 1942, kdy byli odsouzeni v nepřítomnosti staným soudem k trestu smrti, aniž se o tom dozvěděli. V 20. října byl z malé pevnosti Terezín vypraven transport čítající více než 400 mužů, žen a dětí, směřující do koncentračního tábora Mauthausen. Z toho bylo 262 osob spojených s vykonáním atentátu na zastupujícího říšského protektora a s podporou parašutistů z operačního období přelomu let 1941 až 1942. Transport dorazil nádraží do Mauthausenu následující den. Po přijímací proceduře, při které si jména a profese těchto odsouzených vyslechl u zdinářků sám velitel koncentračního tábora SS Sturmbannführer Franz Zierais, byli soustředěni v prostoru takzvaného bunkru. Zde přečkali noc. Ráno v 8.30 bylo vyvoláno první jméno ženy, která byla zavražděna střelou do týla z malorážní pistole. Paní Marie Stará byla tímto způsobem zavražděna v 11 hodin a 40 minut. Její manžel Jaroslav Starý ve 2 hodiny a 18 minut popolední. Všechen majetek manželů Starých byl konfiskován. Dům i zahradnictví získala sudetoněmecká rodina z českého pohraničí, která zde hospodařila až do konce války. Po jejím skončení byla odsunuta. Dům i přilehlé pozemky zahradnictví poté částečně připadly národnímu správci a příbuzným. Krátce po válce byla manželům Starým na domě odhalena pamětní deska jakožto upomínka jejich oběti. Rodina Starých patřila k prvním spolupracovníkům paraskupiny Anthropoid. Josefu Gabčíkovi a Janu Kubišovi napomohla k odvezení operačního materiálu z místa seskoku. Anthropoid díky tomu mohl plně využívat materiál, kterým byl vybaven. U rodiny Starých také stojí za pozornost, že z jejich bezprostředních blízkých či známých nebyl nikdo zatčen, když se dá usuzovat, že o jejich odbojové činnosti museli vědět.